Tak. A já jsem si říkal, že do téhleté akce by se hodilo moje osobní zkušenost tím, jak provozuju vlastně na IPv6 only už leta domácí služby. Na úvod nějaká taková lehká motivace. Jestli pak víte, co je tohle, já už jsem to někde na jedné přednášce ukazoval a tady se samozřejmě těžko dá čekat na odpověď, takže já rovnou řeknu, co to je. Je to věc, která se jmenuje GarageJet a slouží to k otevírání garážových vrat pomocí chytrých zařízení, jo? Protože v některých částech světa, jako například v USA, jsou garážová vrata hlavní vstupní cesta do domu. A protože je těžké vždycky mít dálkové ovládání rádiové, nestratit ho někde, mít ho v tom správném autě, tak je samozřejmě dobré mít možnost ovládat to pomocí telefonu přes internet. A na to slouží tady ta jednoduchá krabička, která se připojí přes Wi-Fi a když dostane příkaz, tak zmačkne virtuálně tlačítko pro otevření garážových vrat nebo zase zavře. Může to dokonce všech možných stanovišť, jestli to je opravdu otevřené nebo ne. No, to je všechno takové pěkné, ale má to bohužel ten problém jako většina IoT věcí. Je to, řekněme, pod takovou nějakou kvalitativní úrovní, kterou by člověk očekával. A proč o tom mluvím, je zajímavá věc, že prostě některý člověk byl tak jako nešťastný z toho, jak ta iPhone aplikace toho zařízení funguje, nebo spíš nefunguje, že napsal komentář ve stylu jako neutrácejte peníze, je to prostě křáp a vůbec to nefunguje. A reakce výrobce způsobila úplně jako, řekněme, něco, co pravděpodobně nečekali, protože výrobce mu na to odpověděl, tak pokud se ti to teda nelíbí, tak my jsme teďka zablokovali IDčko tvého zařízení na našich serverech, s tím, kterých to zařízení funguje, takže to zařízení už teďka nefunguje, je prostě brikle od nás a můžeš ho maximálně tak vrátit a nechat si vrátit peníze, protože už to prostě fungovat ani nebude. No a tohle je bohužel důsledek toho dnešního přizpůsobeného internetu, kde prostě máme v garáži internet, máme v mobilu internet a v mobilu nemůžeme ovládat garáž, protože prostě tam jsou nějaké naty, nemáme end-to-end konektivitu, máme problémy. No a teďka jako, jak to řeší komerční produkty, takže prodávají vlastně balík zařízení a služby a to, že je to balík zařízení a služby, pak vám trochu tají. Takže vám říkají, jestli kupujete zařízení, ale vlastně vám k tomu prodávají službu, která je ovšem bezplatná. Takže jako jak dlouho bude taková služba fungovat, to je velká otázka. Může fungovat leta, nemusí fungovat za pár měsíců a pak se vám z toho stane cihla. Stejně tak jsem viděl obrázek poštovní schránky, která prostě byla dálkově ovládaná, abyste ji mohli otevřít pošťákovi, když vám nese zásilku, nejste doma, která taky přestala fungovat po tom, co prostě výrobce zkrachoval. No, a nebo se mu prostě přestane líbit váš tón v diskuzích, tak vás prostě zablokuje, protože prostě může. No, to samozřejmě není věc, která by se mně třeba úplně líbila, takže mám takovou představu o internetu chytrých věcí, který spočívá v tom, že využíváte ten princip end-to-end, který je základem internetové sítě, což znamená, že prostě se spojíte z toho mobilu na tu vaši krabičku a prostě přenášíte data přímo, protože k tomu ten internet je. Problém je, že taková věc asi nebude fungovat úplně snadno, bude potřebovat nějakou konfiguraci, takže asi odsouzená předem ke komerčnímu neúspěchu, protože jakmile něco je složitější, než zapojit barevné kabely podle barev a zapnout to do zásuvky, tak to prostě asi nebude fungovat. Byť samozřejmě pro některé věci, jako třeba kamery, se tohle používá běžně, protože není moc praktické, abyste obrázky z kamery tlačili někam do cloudu a následně zase tlačili zpátky, to prostě škáluje. Tradiční řešení tohoto problému, které všichni používají, že prostě mají domácí router, na něm si přesměrují nějaký port na nějaké vnitřní zařízení domácí a pak na něj lezou přes tohleto přesměrovaný port. To má problémy, že to třeba funguje z celého internetu, kromě té samotné domácí sítě, protože tam je potřeba správně nastavit nějaký takzvaný hairpinning u NATu, nebo se to řeší tak, že se prostě šachuje z DNS, že v DNS vrací jiná data, když jste v domácí síti a když jste venku, což zase dělá problémy s cachemi a takhle. Takže mně se tohleto řešení taky jsem ho používal a čím dál tím více mi zajídalo. No a proto já tady vlastně přicházím s takovou myšlenkou a jak to taky já používám, prostě provozujte ty svoje IPv6, ty svoje IoT krabičky jako IPv6 only veřejné služby,
co k tomu potřebujete? Potřebujete k tomu IPv6 v domácí síti, což může být problém, anebo nemusí, záleží, jak se k tomu postavíte. Já třeba IPv6 mám od jak živa, protože mám všechny ty možné tunely, vždycky jsem je nějaké měl zapnuté a dneska už jsem vlastně se jich postupně dokázal zbavit, protože jsem usilovným tlakem přemluvil providery, aby mě zapojili IPv6 nativní, ale v zásadě to není problém, ani ten tunel s tím nedělá žádný problém. No pak, když už máte tunel a tím pádem na tom zařízení máte globální adresu, není žádný problém zaregistrovat si globální DNS jméno, do kterého dáte jenom tu 4-6 adresu, takže to jméno je v celém internetu funkční a v celém internetu unikátní, úplně jedno, jestli jste zrovna v domácí síti nebo někde na cestách. No a když máte veřejné DNS jméno ve veřejném stromu, tak není žádný problém získat si důvěryhodný certifikát, takže to může být HTTPS. Nemusíte se bát nějakého, jako, že by to bylo nebezpečné, protože byste tam prostě nemohli používat šifrování nebo byste museli instalovat důvěrné certifikáty. Funguje to ze všech stran. Já třeba osobně takhle provozuji několik Raspberry Pi, jednak s tím výchozím operačním systémem, což je Raspberry Pi OS nově, který leta byl takový, že vlastně v tom image byla z nějakého důvodu vypnutá IPv6 a nikdo pořádně nevěděl proč a na dotazy, proč to taky, všichni odpovídali, že nevíme. Až z jeden čas, jak se postupně ten Raspbian, ten operační systém aktualizoval, tak se tohleto vypínání IPv6 rozbilo, ale přesto tam bylo a já jsem pak poslal pull request, hele, to vypínání IPv6, který máte, nefunguje a stejně to nedává smysl, tak to odstraňte. A ku podivu ho něho do jednoho dne zamergeovali, takže v tuto chvíli už Raspberry Pi s výchozím operačním systémem nemá žádný problém s IPv6, ani není zakázaná. No a pak teďka nově jsme instalovali vlastně Octopi, což je tiskový server pro 3D tiskárnu a tam mě překvapilo, že to vlastně funguje na dual stacku out of the box, což taky nebývalo. Takže v podstatě jediná práce tam byla rozchodit tam ten certifikát od Let's Encrypt a v podstatě to funguje. No a říkáte si, no jo, to je všecko hezké, ale tak jako já tu službu provozuju proto, abych se na ní dostal z cest. A jak víte, tak prostě operátoři mají pořád problém s IPv6 na mobilu, protože dneska, když se bavíme o přístupu z cest, tak se v podstatě bavíme o mobilních datech, nic jiného v zásadě nemá smysl. No, takže co s tím? No, tak vytrvale se dotazovat mobilních operátorů na podporu IPv6 v mobilních sítích. To je jedna z variant, která pravděpodobně k ničemu nevede, ale tím dotazováním nic neskazíte. Druhá z variant, kterou jsem rozhodl, že vám tady ukážu v praxi, je, že si zajedete do Polska, pořídíte si SIM kartu od polského Orange a pak tady ukazuju, neběží EU, ještě to takhle jako refresh, no, abyste viděli, že to opravdu živě načte. Tak vidíte, že prostě jako je možné mít normálně IPv6 na mobilních datech a funguje to v roamingu a funguje to v roamingu v Česku se všemi třemi operátory, nebo nejsem si jistý, se všemi třemi je roamingová dohoda, ale prostě normálně to funguje. Takže to je jedno z řešení, na druhou stranu tohle docela leze do peněz a určitě to neškáluje. Možná to můžete takhle vyřešit pro sebe, ale těžko to takhle můžete vyřešit pro někoho třetího, komu řeknete, hele, připoj se mi k tomu, podívej se na to, protože prostě nedonutíte ho, aby se jako koupil kvůli tomu polskou simku. Můžete si postavit vlastní VPNku, ale k té zase potřebujete nějaký veřejný čtyřkový konec nebo použít nějakou cizí VPNku. No a ten poslední bod, na který jsem chtěl upozornit, který je k tomuhle tomu ideální, je, že vlastně minulý rok spustila společnost Cloudflare něco, čemu říká VARP, a je to vlastně taková veřejná VPN služba, která je zadarmo a která nějakým způsobem umí IPv6. A tomuhle tomu je podle mě ideální. Takže když já o tom malinko něco řeknu, tak já osobně nejsem jako zastáncem nějakých VPNek. Myslím si, že je nesmysl to, co někteří rádoby odborníci říkají, že prostě byste si rozhodně měli pořídit nějakou VPNku typu NordVPN a podobně, abyste prostě zabezpečili svoje soukromí. Podle mě tím se jenom posouváte to místo, kde se ten provoz váš jde, vychází do internetu z jednoho místa na jiné místo, ale žádný fundamentální problém tím neřešíte. Takže já rozhodně nejsem propagátor toho, abyste si pořídili VPNku, přes kterou podáhnete všechny provoz, zvláště jako komerční, ale Cloudflare vám nabízí VPNku v podobě aplikace, která se dá snadno nainstalovat na Android a na iOS. Má jenom jeden přepínač zapnout, takže to zvládne nainstalovat i vaše babička nebo kdokoliv. A podporuje plně IPv6 uvnitř i vně toho tunelu. Byť teda ta IPv6 uvnitř toho tunelu je natovaná, to trošku jako kazí, jako je to trošku jako vada na kráse,
a tím pádem je nepreferovaná, takže pro dual stackové cíle půjdete po 4 místo po 6, ale to vás jako pro tenhle ten domácí případ vůbec netrápí, protože prostě normálně pro IPv6 only sítě funguje, takže vy můžete normálně vzít klasická mobilní data, která jsou IPv4 only dneska ve většině světa pořád ještě, a normálně zapnout aplikaci 4.1 a otevřít si v prohlídeči stránku, která je pouze IPv6 a všechno funguje. A zvládne to takhle kdokoliv, jenom prostě řeknete, je tam prostě jedna jediná věc navíc, prostě musíte si nainstalovat hold aplikaci 4.1 a spustit ji. Jo. Což je ale podle mě daleko menší, řekněme, zátěž, než třeba nutit někomu, aby si nainstalovat klient nějaké VPNky a nakonfigurovalo, nacpalo do toho jméno a heslo. Jo. Prostě tohle je věc, jak to udělat velice jednoduše. No a to je v podstatě všechno z mé rychlé přednášky. Takže já se tady rovnou teda podívám, jestli tady něco, někdo tady píše lomeno pols, nevidím žádný dotaz k mé rychlé přednášce, takže ještě udělám rychlý krok stranou a mám tady ještě připravené slajdy na závěr, takže já v rychlosti přepnu na slajdy o závěrečné. A pak už spustíme volnou diskuzi a budeme pokračovat, dokud nevyčerpáme všechna témata, všechny otázky.